Ricky je miláček publika. Jeho rap pobláznil Davy. Život celebrity si maximálně užívá, je králem všech večírků. Ale pak se mu to vymkne z rukou. ICF Praha uvádí českou verzi muzikálu The Way Back 13. dubna 2019 v 19 hodin v Buran Theater vedle Melotky v Brně. Více na thewayback.cz.